Nah, nah, nah. Undel double, undel double. Okay. Mas de pump pad, okay? Tady u mě taky. Třicet. Tu dva v boxu. Oni prostě skočí na kembule, když se zabít to. Kamo, co děláš? Jsi na piku. Jsem dead. No to snipe bez odpadu. Taky raz? No. Jsem to u toho pecám, já jsem musel snipe dozad. Ne, na mě. Uf, jo. Ne, jiný duo na mě vletělo. Já jsem měl 0 matra už, piče, 0 nábojů. Máme 12 skillů. Dělej. A ty máš všechno, kámo. Já jsem neměl doslova nic, já jsem měl 0 HP, 0 matra, 0 matra, dostal jsem 50 na fall a ještě 3 náboje do Mky jsem měl. Tak jsem to vystřelil na tebe. No, je tam jeden, který má 0 HP a pak přijelo duo a jeden dostal zase 12. To duo, který jsou zase... Ne, ne, ten teammate dostal zase 12. Karta. Ten dostal, kámo, 40x na jedno. 40x mě podkopal a pak přijelo další duo a oni byli tak. Rebutuje, rebutuje. Čili to nech rebutnou. Jsem hrozný. Hele, to všechno je to. Full box, 120. Tady je full box, kámo. Na 120 minut. Nice. Dám bega. No tam nemáš. Ten, který dává, pak zemí, že jste přišel.
sir. Ty pak mi prostě vybej do ksichtu, kámo, když měl jedno hápko. Tady utak. Tady já. Utak je 50 tak. Dva kily. Má jedno. Mě fajtí tady nahoře, ať ho nevyhrou. Potopávám. Má krak. Já tady fajtím toho týpka, je v touně. Dead, 30. Druhý mag rifle, ale jenom. Ten sádo možná půjde butovat, tak já ho nechci. Já jdu. No, až 140 jsem bral. Myslím, že je ve dvou. Ne, jsou dva. 30. Přece znova. Tak ho nek.